Pokud se rozhodnu, že si pořídím hasicí přístroj, ať už domů nebo do auta, moje první věc, kterou bych měl udělat, je seznámit se s návodem k použití. To znamená, na jaké druhy požáru je hasicí přístroj určen, po případě, jak přístroj odjistím a jak s ním mám hasit. Poté, co se seznámím se všemi důležitými údaji, ideálně umístím hasicí přístroj někam v prostoru kuchyně, po případě technické místnosti, pokud se jedná o rodinný dům. V žádném případě nebudu hasicí přístroj umisťovat do sklepa, po případě schovávat na půdu.